Ahoj, já vás vítám u dnešního videa a v dnešním videu se podíváme na to, kolik kosmetiky jsem já schopná používat za celý den. Což, jak jsem se to tady sepsala, tak je toho docela ranec. Už docela dost dlouho mě zajímalo, kolik toho vlastně já tak jakoby používám, protože když furt na sebe plácáte nějaký krém, i v těch tutoriálech vidíte, co věcí, co vrstev jsem schopná na sebe dát, tak mě docela i mě osobně zajímalo, kolik toho prostě za den může být. Nemám tady jakoby jenom to, co fakt používám denně, ale mám to tak shrnutý, že kdyby to byl den, kdybych chtěla používat masky a peelingy a tohlensto a tuhlensto, tak by to z toho bylo opravdu hodně. Takže třeba takový ty peelingy a masky, ty nejsou jakoby to, co používám opravdu denně, ale spíš jakoby to, co je k tomu jakoby navíc ještě. Protože kolikrát máte třeba někdy den, kdy máte chuť na masku a někdy jeden, kdy máte chuť prostě na peeling. Taky nesmím zapomínat, že některé peelingy se můžou používat třeba jenom jednou za měsíc, jo. Takže tohle z toho bude vždycky k tomu jakoby doplňují. Myslím, že asi od vlasů to bude asi nejjednodušší, protože já na vlasy používám nejméně věcí. Vlasy si nežehlím. Když fénuju, tak to je hodně těžká vzácnost a to většinou už jenom dofénovávám jakoby. Když potřebuji nutně někam jít, tak jenom prostě jakoby to, co je ještě trochu vlhký. Jinak se svým vlasama jakoby já nic nedělám. Jak vidíte, nechávám je prostě růst tak, jak si rostou. Sem tam do nich prdnu nějakou tu barvu. Nebo je potrápím nějakým tím peroxidem. Ne, dělám si srandu, jako teďko, když se kouknete, tak vidíte, že už mám zase dost velký odrost, takže teďkon jsem prostě svoje vlasy nechávala odpočívat, prostě v zimě odpočívaj. Možná si říkáte, ježiš, tam mám mastný vlasy, ale já je mám čerstvě umytý, takže takhle se mi fakt jakože vážně lesknou, to není žádnej, že bych na nich měla nějaký olej nebo něco takového. Když už jsem u toho oleje, tak asi začneme u těch vlasů, protože já nepoužívám žádný olejčky, žádný výživy, žádný takovýhle věci. A když už jo, tak je používám tím stylem, že si to napatlám do vlasů, nechám to tam jen třeba podle toho, kolik je času, třeba já nevím, půl hodiny, 10 minut, hodinu, tak různě. S tady těma prostě stříkacíma věcma a těma čelijakýma péčema do vlasů jsem se ještě ani já nenaučila prostě s tím něco dělat. Takže tohle si to nechávám ještě tak jakoby do budoucna. A vždycky si je nastříkám do vlasů až teprve, když si je chci jakoby umýt. Což přes tu vrstvu masnoty nevím, jako jestli se to dostane k těm kořenům. Co je u mě samozřejmě ale důležitý, já si to tady budu postupně odškrtávat, abych na nic nezapomněla, je samozřejmě šampon. Potom, co si umyl vlastně hlavu, tak přichází na řadu kondicionér. Teďko, jak mi někdo dobře poradil, tak by si měl dávat jenom teda do těch konců těch vlasů, do tady těch umrdlých cípáčků na konci. A musím říct, ano, trošku by to pomohlo, ale ne moc, stejnak si mi ta hlava furt mastí docela dost rychle, takže... Ale pomohlo to tomu, jak vidíte, jako i tomu, že se mi pak jakoby víc lesknou vlasy. To suchý šampony, ale ty používám teď poslední dobu opravdu zácně. A nevím. Radši si poslední dobou si radši spíš umyju tu kebuli, než abych použila tady ten spray. Takže nevím. Zdá se mi, že mi to láme vlasy asi. A když jsme u té péče taky o to, tak někdy jsem tam, někdy tam šouknu místo kondicionéru masku.
Takže tam prostě tak sedím s maskou na hlavě a ona kondicionér, ten je takový, že si to vlastně dáte a on to hned jakoby zavře ty vlasy, ale maska, ta to zavírá úplně jakoby pomalinku, takže tam fakt musíte sedět a čekat prostě nějaký ten čas, co je napsaný na té masce, než se to prostě uzavře. A tím bychom měli kategorii vlasů asi prázdnou, protože já nepoužívám lak na vlasy, nějaký všelijaký různý spreje, to taky ne, to je taky vzácnost. Ježiši! Takže dalo by se říct, že vlasy máme ukončený, když tam teda nepočítám sem tam za x nějaký ten měsíc barvu. Asi tak jednou do roka nějaký barvený spray, který prostě je jenom tak jakoby na Halloweena nebo na něco prostě, když si udělat jenom nějaký efekt něčeho, což je extrémní vzácnost, takže to bychom tam vlastně ani počítali. To se tam vlastně ani počítat nemusí. Tudíž, když to spočítáme, máme tady, dalo by se říct, šampon, suchý šampony, kondicionér a masku. A sem tam nějakou tu výživu. Což dohromady dává už 5 produktů. Promiňte, kočka. Můžeš toho nechat, ty debile? Stůj. Pojď sem. Pojď sem. Neboj se. Ukaž, máš tam něco na nožičce. Chci natáčet video a musím tady kočce lovit z nohy tohle, prosím, jo? Protože ona se do toho úplně zamotala. A s těma zvířatama je fakt sranda, že jo? Tak. Pokračujeme dále. Já bych dál pokračovala s tělem. A tam toho bude taky docela dost, jak tak koukám. Takže tělo, když začneme tak jako od sprchy, tak jako první, co mě napadne, bude nějaký sprchovej gel anebo sprchovej krém, dalo by se říct. Protože já nemám ráda moc tuhý mídla. Taky do toho musíme ještě zapsat to, že jsou i teďkon jakoby sprchový pěny, takže i sprchový pěny by se tam dalo říct. Ale já to beru tak jakoby dohromady všechno, takže první bude samozřejmě sprchový gel. Potom je intimní gel, který myslela jsem si, že jako není potřeba, ale po delší době používání můžu říct, že je to lepší hodně, takže intimní gel. Pak samozřejmě, když jsme ještě v té vaně sprše nebo tak, tak sem tam někdy se tam objeví samozřejmě peeling na tělo. Tak pak samozřejmě následuje tělové mléko, tělové máslo anebo pěna. To mám tady napsané všechno, protože furt je to vlastně mazadlo na tělo nebo třeba tělový krém, jo. Takže furt nějaké to mazání na tělo. Pak když se takhle smažem, tak samozřejmě nesmíme zapomenout u mě hlavně na krém na ruce a krém na nohy, protože vlastně ten krém na ruce se dá používat i na nohy, ale někdy to mám, už mám speciální krém na nohy a speciální krém na ruce. Když jsme takhle u toho těla, tak ještě bych tam dala taky masky na ruce a na nohy, i když ty patří do takové té kategorie jako jednou za někdy, jo, ale mohly by tam patřit. A co je samozřejmě, samozřejmostí prostě každýho dnu je samozřejmě to. Asi 3x jsem řekla samozřejmě. Dneska mi to nějak vyjde. Tak, to je samozřejmě. To je ovšem. Už neříkej to samozřejmě. To je ovšem deodorant a parfém nebo nějaká vůně, voňavka nebo něco takového. Jsme na 15 věcech zatím. Dál následuje skincare samozřejmě.
Takže jako první tady mám voš na obličej. Což já používám častěji z micelárku, ale ten voš taky. Prostě jako když nemám třeba na sobě ku příkladu vůbec žádný líčení, což dneska by asi nešlo. A tak prostě jenom si umyju obličej prostě vošem. Potom následuje samozřejmě micelárka se tkyrou, já odličuju takový ošpěl jaký věci. Dokázala by se sem i vecpat nějaká olejová záležitost nebo něco prostě micelárka s olejem nebo nějaký ten olej. I když to je takový spíš zácnější, většinou tam spíš bývá ta micelárka. Ale sem tam nějaká ta olejová věc, olejová micelárka, olejový odličováč, dvoufázový nějaký odličováč, prostě to by tam mohlo být taky. Pak jsou tady samozřejmě masky a to já mám masky snad takhle oblíbený, snad skoro všeho druhu, kromě těch, kromě slupovacích masek, ty moc teda nemusím. Ale platinkový masky nebo masky, které se prostě nanesou a teďkon se mají jakoby odmejívat pomalinku, že jsou takový trošku až peelingový. Nebo že se prostě mají naníst, nechat zaschnout, umejt, ty jsou úplně nejlepší. No, jak vy, podle toho, jakou máte na, zrovna náladu a co zrovna tak jako vy potřebujete. Pak už začíná taková ta typická skincare, takže jako první samozřejmě, jo, ještě u toho mytí, nesmíme zapomenout, jsem tam někdy ten peeling na obličej, že jo. Ať už je to normálně jakoby peeling, jakože se takhle prostě dolíte po sobě nějaký cukr a něco takového. A nebo když počítám ten chemický peeling, co mám tady nově, tak pak už začíná samozřejmě takovýto krémičky a tak. A jako pro něj bych tady měla sérum. Sérum to je většinou takový jakoby víc, já bych řekla tak víc obohacený krém. Něco to tomu přidává. Dřív jsem séra jakoby moc nechápala. Proč jako? Proč další krok navíc? Ale postupně tím, jak je takhle používám, tak nejenom, že jsem si na to navykla, což je asi nejdůležitější s tou, ale prostě vidím, že to s tou kůží dělá i něco víc. Protože je to fakt skvělý. Potom samozřejmě je tady oční krém. A krém na obličej, to jsou takový asi nejdůležitější věci, protože když si furt dáváte tu nipudru tady pod oko a ještě máte smíšenou pleť, která vypadá stylem, že na víčku máte, víčka máte mastný, pod očima to suchý, tady je to takový jakž tak normální, tady je to mastný, tady je to mastný, tady je to mastný, jo, takže ten oční krém je u mě opravdu hodně nutně potřeba. A krém na obličeje je taková samozřejmě klasika, protože když celý den ten obličej jakoby trpí, co se týká větru, co se týká podpírání brady a všeličeho. Pak ho večer samozřejmě umyjete, tak ta pleť udělá takový jako trošičku se lekne, co to se děje. A tak potřebuje i tahle ta pleť jakoby výživu svoji vlastní. Prostě když už jste se umyli a natřeli jste si na tělový mlíko, tak i ten váš obličej si něco takového zaslouží, že jo, protože i tam je kůže. Vhodně samozřejmě citlivější než na tom těle. Tak a nesmíme zapomenout taky na kůži, která je na puse. A tam bych dala balzám Narty, ten je hodně důležitý. Nejenom večer, ale prostě během celého dne několikrát. Takže tady, kdybych měla opravdu psát, kolikrát se tak nanese balzám během dne, tak, tak by to bylo docela taky docela dost zajímavý číslo. U toho těla jsem ještě zapomněla, že kolikrát jsem tam někdy použiju ještě peeling na ruce, přímo jakoby jenom na ruce.
Ale to už by bylo asi takový už moc. Přeci jenom Piglink tam máme napsaný, tak to necháme to tak. A jak tak já to tady koukám, u té skincare by to byly 8 věcí, mi tak vychází tady. Samozřejmě by se určitě našlo ještě něco víc, co by se tam dalo započítat, protože to není samozřejmě všechno. Tak a přichází ta největší kategorie, nebo největší kategorie, kategorie věcí, kterých tady je nejvíc, protože jsou většinou maličký a když já třeba dělám takhle tutoriál, tak jich použiju opravdu hodně. A hned jako první tady je báze pod oční stíny. Ta je u mě nutností, protože jinak by mi ty stíny okamžitě sklouzly dolů. Potom tady máme bázi pod make-up. Tuhle z tu bázi jako furt se snažím jakoby najít, jako jestli něco dělají. Jako některý ano, pomáhají vyhladit jakoby pleť. A sorry, že se furt takhle chytám, ale už tady mluvím docela dost dlouho a jak tu dá furt melu, tak mě bodají stehy v puse do dásně, takže mám tady spoustu věcí, já je tady mám rozházený, jo, takže kdybych na něco zapomněla, tak sorry. Mám tady dál pudr, to dalo by se říct, že kolikrát používám dva, transparentní vždycky a někdy i jakoby zabarvený. Dále tady korektor, těžká nutnost u mě, jako těžká nutnost, opravdu. Oční stíny, ty už jsou, ať už jsou to pudrový, krémový, tekutý moc ne, ale ať už jsou to prostě matný, třpitivý, metalický, všelijaký saténový a takhle, no tak prostě já používám všechno možný. Žasenka, to je u mě taky taková nutnost, protože moje žasy mají odstín 0,0, jsme neviditelný. Takže to je těžká nutnost u mě. Pak jsou tady třpitky. Já bych do tady toho zasadila spíš u mě osobně, spíš třpitkaté stíny nebo slisované třpitky. Protože přímo jako vyloženě sypký třpitky u mě teda jako neuvidíte, protože to by bylo fakt všude. Doslova všude. A pak tady mám linky. Linky jsem teď poslední dobou nějak přestala používat, ale já to mám vždycky, že mám takový období třeba toho, měla jsem nějakou tu dobu období třpitkatých linek, že jsem vlastně denodenně do práce nosila třpitkatý linky podél žas, bych vypadala aspoň, že jsem se s tím strašně paplala a přitom jsem udělala, že šla jsem do práce. Ale pak mám třeba období, jako je teďkon, že zase žádný linky vůbec mě nebaví. Pak je tady tuška na obočí. Docela velká nutnost, i když taky ji nepoužívám úplně denodenně. Když nechci jakoby nějaké ohraničené obočí výrazně nějak vykreslený, tak použiju jenom to, co tady je hned pod tím, a to je gel na obočí. Já většinu, ano, já mám všechny gely na obočí ty zabarvený právě z toho důvodu, kdybych chtěla jenom takovej přirozený přičmrdnutí, prostě takový jenom lehké zabarvení, aby bylo vidět, že aspoň někde mi tam roste obočí, jo. Aby to nebylo takový jako obočí, ne, obočí ne, ne, obočí možná ne. Ale aby prostě bylo vidět, že tady někde roste obočí. Pak je tady tvářenka. Já při svojí mrtvolný barvě, jak vidíte, musím mít aspoň trošičku tvářenky, jo. Abych vypadala živě a ne jako zombie. Rozjasňováš, to na to nezapomenu snad nikdy. Prostě mě se líbí, jak máte prostě, vidíte, jak prostě máte rozzáženou pleť. K mému věku samozřejmě ano, vypadáte pak v mladistvě na starší pleti. Takový rozjasňovač, hlavně ten, který dělá jakoby hodně
hlavně rozjasňovač, který prostě dělá to, že vám jakoby je vidět ta textura té pleti, takže já si ještě užívám tuny rozjasňovače, takže já si to ještě můžu dovolit takhle na sobě tolika rozjasňovače. Potom, až budu stárnout, tak si to budu muset trochu zmírňovat, že jo? Pak tady mám dál lesk, rtěnka nebo balzám na rty. To jsem takhle si napsala všechno k sobě, protože lesk to je u mě těžká vzácnost. Balzám, ano, to je dost teďkon tohle to léto a teďkon i podzim bylo dosti časté. A rtěnka byla teďkon poslední dobou dost vzácností. Ale i tak jsem tam nějaká ta objevila. Takže, ale vždycky mám jakoby něco na pusu. Tuška na vodní linku. Hlavně u takovýchhle stínů, co mám teď na sobě, tak tam je důležitá, protože jinak mi úplně zapadne oko a nevypadá to hezky. Když jsme byli u těch tvářenek, tak nesmím zapomenout samozřejmě na bronzer. Ten jsem si užívala teď samozřejmě hodně v létě a ještě trošku teď ještě na podzim. Ale teď, jak už jsem úplně vybledla, úplně... No, to moje opálení úplně už vybledlo. Nedávám sem nějaký věci, co jakoby zkouším, protože je nemám třeba odzkoušený, jo. Takže jsme tady neměli třeba ne vož přímo, ale přímo odličovač jakoby na moko. To jsme tady třeba neměli, protože něco takového teprve teďkon zkouším, takže tam nebudu dávat něco, co zkouším, jo. Protože to není vlastně věc, kterou používám, dalo by se říct denně, anebo aspoň hodně často. A 15 produktů. 15 produktů. Jenom z dekorativky, to je násobně víc než na tělo, jo. A ještě by se to dalo rozdělovat, ještě by se tam dali určitě přidat nějaký věci. Což dohromady dává 38 produktů. Dohromady je to 38 produktů. Ty málo, to je úplně docela dost drsný číslo. Pak jako říkal jsem si, tak to bude tak 20, ne, ono je to 38, jako a ještě tam není započítaný úplně všechno. To ještě nepoužívám třeba, teď tam okolo té dekorativky mě napadlo třeba nějakou věc na konturování, protože já vůbec nekonturuju. Nepoužívám třeba nalepovací žasy, jo, takže to by bylo další, už bychom byli ty vole. No, na žasy musíte, když nemáte ty magnetický, tak musíte mít lepidlo, takže to už by dělalo 40 číslo, ty málo, no prostě, našlo by se tam ještě mnoho věcí. Když tak doma si to zkuste taky takhle rozepsat a spočítat, docela by mě zajímalo, jaký, prostě k jakému číslu jste se dobrali, když tak mi to napište dolů do komentářů. U mě to bylo docela dost, i když tohle to... Druh tady toho videa jsem už viděla i vícekrát a byly tam třeba čísla přes 54 a takhle, jo. Takže bych řekla, že to moje číslo je ještě takový docela i v pohodě. Jakž tak. Dolů do komentářů mi teda napište ty svoje čísla, a nebo jestli jako jsem na něco zapomněla a myslíte, že by to tam mělo být, protože třeba jsem to měla, já nevím, v ranní rutině, nebo dosti často vidíte na videu, že to používám a zapomněla jsem na to. Mějte se hezky a ahoj!